Tak, Honza Slomek začne, potom Jonáš Bartoš. Dobrý den, Slomek, ČTK, pane Bílku, slyšíme se? Slyšíme. Můžete nějak zhodnotit tu zimní přípravu herní a i z toho pohledu, že vlastně proběhla v domácích podmínkách, že jste nejeli do Španělska? Tak já ji hodnotím pozitivně, i přesto, že jsme do toho zahraničí nevěli, tak jsme tady měli ideální podmínky. Jo. Na Umělce jsme absolvovali pouze dva tréninky, jinak všechno na přírodní trávě, sehráli jsme 6 zápasů, všichni hráči dostali velký prostor, takže s tou přípravou vládne celkově spokojenost. Jo. Myslím, že i ten zdravotní stav, kromě Bogiho, který s náma netrénoval 14 dní, ale už se dává dohromady, dneska s náma absolvoval trénink a kromě Radima Řezníka, který teďka neabsolvoval ten poslední zápas, generálku, který má trošku problémy s lítkem, tak a Pepi Koželuha, který má natržený břišní sval, tak jinak všichni ostatní hráči zdravotně drží a to je taky velmi důležitý a dobrá zpráva. Tak, teď byl Jonáš Bartoš, potom Zdeněk Soukup, následně Váďa Janouškovec. Prosím, pánové. Dobrý den, trenére, doufám, že se taky slyšíme. Zeptám se ještě k těm hráčům, co měli zdravotní problémy, nebo teď se dolečují, tak budou všichni připraveni na ten úvod ligy, nebo jsou tam nějaké otazníky? Tak otazník je ještě u Bogela a Řezníka. Koželuch nebude 100%, ale u těch dvou, který jsem jmenoval, tak ještě nevíme přesně, jak se ten jejich zdravotní stav bude vyvíjet. Jo, Bogel, jak jsem říkal, tak dneska s námi absolvoval trénink bez nějakých větších problémů. Radim Řezník zatím s námi do tréninku nešel. Takže uvidíme, jak ten jejich zdravotní stav bude vypadat za 2-3 dny. Tak, Zdenda Soukup? Zdravím, trenére. Když teda pomineme ty zraněný kluky, do jaký míry v této chvíli máte jasno o sestavě, a kdyby teda nebyl Bogi, tak jestli začne v útoku Chorý? Tak kdyby nebyl Bogi, tak začne Chorý. Tam je to jednoznačný, jinak v té sestavě ještě určitý nejasnosti máme tam takový ještě na výběr v té ofenzivní části, kde máme z čeho vybírat, takže jako ta sestava by se měla na ten první zápas s Hradcem samozřejmě hodně podobat té generálce, ale na dvou postech ještě nejsem 100% rozhodnutý, kdo tam bude hrát. Tak, Váďa Janouškovec. Dobrý den, trenére. Zdeněk mi trošku sebral otázku, tak já se zeptám na něco jiného. Cíle pro tu jarní část jsou jasně daný, že to bude boj o titul, anebo ty cíle jsou skromnější a je to umístění, které vám zajistí evropské poháry? Tak cílem je dostat se do předkol evropských pohárů, to je jasný. My chceme v té jarní části navázat na ten úspěšný podzim, chceme se prezentovat poctivou zodpovědnou hrou a co nás teďka zajímá, tak je start sezóny. To znamená, víme, že ten úvod bude velmi důležitý, aby jsme ho zvládli, pokud se nám to podaří a delší dobu se budeme pohybovat takhle nahoře, tak potom můžeme být konkrétnější, ale o titulu v této chvíli vůbec nemluvíme. Budeme se opravdu soustředit na ty zápasy, jak rychle půjdou za sebou. Jonáši? Zeptám se ještě na možné pohyby v kádru, jestli plánujete zužovat a případně jak řešit herní vytížení hráčů, jako je třeba řeknu Janošek, Modu, Fyří, nebo Janošek může být na hraně sestavy, ale asi do toho základu to nebude. Tak myslím si, že už velký pohyb v kádru nebude, možná ještě dáme jednoho, dva hráče na hostování. To je všechno. Myslím si, že ten kádr je dostatečně kvalitní na to, aby jsme tu jarní část zvládli takovým podobným způsobem jako tu podzimní. Ten kádr se ustálil, je tady konkurence na všech postech, takže nebylo nějakým velkým důvodem do toho zasahovat. Tak, Zdenda Soukup? Trošku navázal na Jonáše v závěru té přípravy, jste neměl Joela Kambu, který odjel reprezentační sraz, do jaké míry to ovlivní jeho pozici v týmu? Tak trochu to ovlivní, logicky, protože Kai je hráč, který
bojuje o stále místo a teďka na 10 dní zase odjel těsně před ligou, takže to, že odjel jsme, já osobně jsem z toho radost velkou neměl. Uvidíme, včera hrál, mám 75 minut, takže uvidíme, v jakém stavu přijede. Šimone? Dobrý den, pane trenére, jak se vám v přípravě zamlouvaly výkony Romana Potočného, vlastně jediné zimní posily, na jakou pozici s ním případně počítáte a jak daleko má v tuhle chvíli do základní sestavy? Tak Roman je ofenzivní hráč, u něj výhoda, že může hrát jak z levý, tak z pravý strany. My jsme ho zkoušeli, protože nebyl Bogy, i na postu hrotový útočníka a vedl si tam dobře. Takže má velmi dobrou kopací techniku, dovede se prosadit v pokutovém území soupeře, takže jsem rád, že přišel a že se zvýšila konkurence na těch postech. Jak má daleko, samozřejmě všechno bude záležet taky na něm. No. Je potřeba se vypořádat s tou konkurencí, která tady v té ofenzivní části je, ale brali jsme ho pro jeho zkušenost a pro jeho kvalitu v ofenzivní části. Takže uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet kolem něho. Tak, Jonáš se hlásí a potom Honza Slomek. Ještě bych se zeptal na Bogyho, že by ještě teď přišla nějaká nabídka na něj a že byste ho pustili pro jaro. Abych řekl pravdu, tak si to už moc nedovedu představit, že by teďka přišla nabídka a Bogy odešel, protože už toho taky času na získání dalších hráčů moc není, takže věřím tomu, že ten půruk tady dohraje a že nám hodně pomůže. Honzo? Jaký podle vás bude ten nedělní zápas s Hradcem? Jakého čekáte soupeře a jestli je o to větší motivace úspěch, když vás porazili na podzim? Tak je pravda, že jsme u nich prohráli, bylo to potom utkání v Sofii. Hradec se prezentuje jako sympaticky, hrajou poctivě, zodpovědně, je to tým, který dobře brání a chodí rychle nahoru. Takže v žádném případě nás nečeká nic lehkého, to víme, ale přistoupíme k tomu zodpovědně tak, aby jsme to zvládli a víme, že to je jako důležitý krok zvládnout ten domácí první zápas. Pak samozřejmě, když se to povede, tak už je lepší, nebo lepší je pohoda, víc věříte a my ten úvod soutěže chceme zvládnout. To znamená, doma nesmíme klopítat. Tak, hlásí se Jonáš? Mluvil jste o tom, že máte ještě na některý zamotanou hlavu v sestavě, tak zamotal vám hlavu Pavel Šulc, který dal 2 góly v generálce. Tak my všichni víme, že Pavel do těch situací brankových se dostává, ale trošku zlobila koncovka, takže jak pro nás, tak pro ně je hrozně důležitý, že se střelecky dvakrát prosadil. Pro jeho sebevědomí to je nesmírně důležitý a věřím tomu, že ty góly začne střílet. Tak, Jonáš se hlásí dál? Jestli ještě můžu jednou Bogimu, bude jeden hráč, který může získat korunu krále střelců, tak myslíte si, že on je teď největším favoritem na tuhletu trofej na konci sezony a jak moc doufáte, že on bude už třeba na ten první zápas, aspoň na část utkání, když vynechal závěr přípravy? Tak já věřím tomu, že k dispozici už na ten první zápas bude, jestli od začátku nebo na část utkání. Co se týče, jestli se stane, nebo jestli má šanci se stát nejlepším střelcem ligy, jako kvalitu na to má. U něj je důležitý, aby byl zdravý, aby dobře trénoval. A pak je schopný prostě těch gólů ze všech hráčů vystřelit nejvíc. Takže já bych mu to přál, nicméně pro nás bude důležitější výsledky týmu. Zdenda Soukup? Já bych ještě přeskočil do druhého kola, kdy hrajete na Spartě, vlastně druhý ze třetím, jak moc důležitý zápas to bude pro další vývoj ligy a co třeba pro vás osobně, protože už se určitě na Spartě trénoval soupeře, ale nikdy ne až takovýho rivala jako Plzeň. Tak my se soustředíme teďka na první zápas, takže čeká nás Hradec, jak už jsem říkal, je to velmi, velmi nebezpečné mužstvo, který nás porazilo, takže veškerá naše energie jde směřuje k tomu prvnímu zápasu.
potom uvidíme. Jo, budeme hrát proti Spartě, která vyhlásila boj o titul. Bude to velmi, velmi zajímavý zápas. Jo, samozřejmě se straně budeme hrozně těšit, protože Sparta bude favoritem, musí doma vyhrát. Tak, další dotaz na trenéra, jestli bude. Jonáši, prosím. Ještě se tam směrem k produktivitě, jste v generálce jste střelili z gólu, ale předtím ty zápasy s Boleslaví nebo se Zbrojovkou, které byly takový vážnějšími soupeři, tak jste těch gólů nedávali tolik, tak jestli ta produktivita je něco, co vás přeci jen trošku stále trápí? Tak musím říct, že když jsme prohráli s Mladou Boleslaví, tak jsme sehráli asi nejlepší první poločas v celé přípravě. Měli jsme tam celou řadu brankových příležitostí, které jsme neproměnili, a jak už jsem zmiňoval, tak ta produktivita v tomhletom konkrétním zápase nebyla dobrá. Dobře, že přišel ten poslední zápas, i když to byl zápas proti druholigové Chrudimi, tak jsem rád, že jsme ho zvládli a že jsme ukázali, že ty góly stříle dovedeme. Jo, víme, musíme hrát tak, jak co nás dobilo na podzim, to znamená poctivá defenzíva, s tím, že my víme, že v té ofenzivě máme kvalitu na to, aby jsme nějakou branku vstřelili. Takže všechno se tu zase bude odvíjet u nás od poctivé defenzivy všech hráčů a pak věřím tomu, že ty výsledky přijdou. Tak Ondra Zlámal se hlásí, prosím Ondro. Trenére, dobrý den. Zase bude jenom 1000 diváků. Není vám už fanoušku trošku líto, že zase nemůžou chodit na stadiony? Tak samozřejmě fotbal hrajeme pro diváky, takže mrzí to, že ta kulisa nebude taková, jak bychom si všichni představovali, ale prostě tak to v současné době je. Jo. Všichni věříme, že za měsíc by to všechno mohlo být už zase o něčem jiném. Ale je to nepříjemný určitě. Tak Ondra se ještě, vidím tam ruku zvedlou, tak jestli se hlásí ještě. Mikrofon si zapni. Vy jste nejeli na to soustředění ve Španělsku. Ano, slyšíme. Ve Španělsku. Narušilo to nějak tu přípravu, nebo si myslíte, že když to tady hraje v těchto podmínkách, že to třeba nebylo úplně nutné cestovat a ještě třeba nějaký komplikace vyhledávat? Tak my jsme o tom dlouho debatovali, jestli jet nebo nejet, a pak jsme se společně rozhodli, že bude lepší zůstat v našich podmínkách. Takže jako já toho nelituju, všechno, co jsme chtěli otrénovat, tak jsme bez zbytku splnili. Máme tady veškerý komfort u nás doma, takže není to nic, co by nás mělo v tom úvodu zabrzdit. Jonáši? Jak jste spokojený s prací Tomáše Chopého? On v těch zápasech poměrně dobře dokáže pracovat během hry v poli, ale pak ta koncovka není taková. Tak je to něco, co už jako delší dobu trápí. To, jak pracuje, tak já jsem s tím spokojený. Měl trošku v těch zápasech smluvu, kdy trefoval tyče břevna, ale jde tomu naproti. V tréninku je poctivý, i v koncovce na tréninku je velmi, velmi dobrý, takže věřím tomu, že tenhle ten půl rok bude pro něj daleko úspěšnější, co se týče těch střelných branek, než v té podzimní části. Jako určitě to v něm je. Jonáši, můžeš pokračovat? Ještě se zeptám na jednu věc ohledně gólmanů. Máte vyřešení, kdo bude dvojkou, případně jak si vyplánujete dál, přesto je to čili přípravy pravidelně 3. Tak Staněk je samozřejmě jednička a Hruška s Trňoněm se budou jsou na stejné úrovni. Takže uvidíme, jak to potom na ten konkrétní zápas, jak to poskládáme, kdo s náma bude jet. Ale chceme je střídat, jo, aby protože Tvrdoň zase prokazuje velmi, velmi kvalitní formu na tréninku, je velmi spolehlivý v těch zápasech, kdy nastoupil, tak si počínal velmi dobře, takže už si zasluhuje, aby taky byl víc vtažený do toho prvního týmu a dostal příležitost alespoň s námi na ty některé zápasy jet.